Četli jsme si popis svatební hostiny, jak vypadala svatební hostina Elišky Přemyslovny a Jana Lucemburského. Kdo to byl Jan Lucemburský? Byl to... Nebo proč si bral Jan Lucemburský Elišku Přemyslovnu? Protože chtěla české a země chtěla nějakého panovníka nebo krále. Potřebovali krále, přesně tak. A Eliška Přemyslovna byl kdo? Sestra ano. Václava III. Přesně tak. Tak, první otázka. Nevěsta pocházela z Českého radu Přemyslovců. Je to pravda nebo ne? Ano. Ano. Svatba byla ve stejném roce, ve kterém vymřeli Přemyslovci. Ano nebo ne? Ne. Ne, kdy vymřeli Přemyslovci? Ale, tak kdy zavraždili toho Václava III. V tom Olomouci? 1306. Ano, a svatba byla 1310. Takže ne, není to pravda, že jo? Svatební obřad i hostina se konaly na Pražském hradě. Je to pravda nebo ne? Ne, nekonaly. Kde se konala ta svatba? V německém městě Špíru. Ano, Špíru. Takhle to tam píšou. Lucemburkové byl starý český rod. Je to ne, pravda? Ne. Ne, není. Svatební hosté obdivovali hlavně nevěstiny krásné blonďaté vlasy. Je to pravda nebo ne? Oni jakoby neobdivovali blonďaté vlasy, ale ano, černé. Černé, ano. A na svatební hostině museli jíst novomanželé také krupicovou kaši. Ano. Je to pravda? Ano. A proč jedli tu krupicovou kaši? Protože kolik tam sedí semínek. Ne, semínek, zrnek. Zrnek, tak kolik budou mít dětí. Přesně tak, děkuju.